Vpredu sa vchádzalo do neho, boli schody tak hore vysoko, po schodách sa tam hliedlo. Ale tam nebydlel nikto tam tým. To sa potom rozpadlo. No toto je už úplne ináč staviané, toto, táto zeď, jak to bylo. Ale vysoké to bylo, ale tie schody boli tak z boku, jak si tam ešte byla taká verandička spredu. A na tú verandičku byli tie schody. Byla tady za tým barákem taková stavení jako na to kovárnu, jak podkovali koně a tak. Tady v tomto konci, na tento konci tady. To bylo na poschodí a tady bydleli Bulhaři, Rumuni, ty brigádníci, jako přijeli sem z Bulharska, z Rumunska.